Jen málo kdo v minulých měsících minul komunikaci Liftága na sociálních sítích. Jejich vysvětlování základních barev nebo výuka jazyka a zeměpisu se staly vzorovými ukázkami práce s hejtry. Martina Bechyněvá k tomu říká, že změnila na školení větu nekrmte troly na klidně, nakrmte a pořádně. Povídali jsme si nejen o community managementu v Liftágu, ale i o obecných principech komunikace na sítích. Mazat nebo nemazat komentáře? Jak nastavit tu správnou hranici asertivity? Jsou nějaká základní pravidla pro zákaznickou péči? Zajímá vás to? Pohodlně se usaďte, zanedlouho se vše dozvíte. Tak jdeme na to. Ahoj, Martino. Ahoj. Moc děkuji, že jsi přišla na rozhovor. Já děkuji za pozvání. My budeme mít dneska jedno hlavní téma, a to je samozřejmě to, jak děláte komunikaci s tou komunitou a s lidma na Liftágu, ale mě by se hrozně líbilo, kdybychom to pak rozvedli obecně na zákaznickou péči a na community management. Což mimochodem možná pak se tě taky zeptám, jaký je v tom rozdíl pro posluchače. Myslím si, že to pro hodně lidí splývá. Ale mě napadla jedna otázka na začátek. Hodně často se řeší trolové a 3. Máš ty nějakou definici rozdílu mezi těma dvěma skupinama? Mm -hmm. Mám. a Je to taková ta klasická definice, která je prostě učebnicová ve stylu uh, troll je někdo, kdo ti jde jenom rozhejbat uh, diskuzi, trošku polarizovat a jen tak jako tam hodí prostě tu udíčku a už se do toho dál nepouští a nechá, ať se to tam rozhádá. Uh, zatímco hejter je někdo, kdo je do toho trošku jako emočně zainteresovanější a má fakt na něco názor, něco mm -hmm. ho rozčiluje a potřebuje si to trošku vylejt. Uh, nicméně já teďka dost vnímám to, že se ty hranice stírají. A občas je fakt jako těžký rozlišit, kdo je kdo, jestli s tím třeba, že jsou trolové prostě s nějakýma narrativama, který již pak dál šíří. tak ty vlastně už nemáš moc šanci rozpoznat, jestli to je fakt někdo, nějaký nespokojený občan, který fakt mm. dlouhodobě si na svých sítích šíří nějaký věci a pak ti jde napsat třeba na tu tvoji stránku něco, anebo je to fakt někdo, kdo jako cíleně prostě šíří tyhle věci a pak cíleně dekomentovat komentovat a rozvířit, rozvířit diskuzi. Máš radši hejtr nebo troli. Mm, mám radši troly. <laughs> a u těch hejtrů tam je to takový fakt jako, že uh, občas smutný, že si fakt jako stěžují ty trolové. Tam je podle mě větší šance uh, z toho jako udělat něco hmm. a nebo třeba i až jako prospěšného. Hmm. Hmm. Uh, a možná pojďme na to, protože pak ty témata budeme, nebo to názvosloví budeme pak opakovat, takže jaký je rozdíl mezi zákaznickou péčí a hmm. community managementem? Jo. Uh, tak zákaznická péče, to je třeba to, co já nedělám. Mm -hmm. My máme v Liftagu zvlášť zákaznickou péči, zvlášť marketing, a občas spolu úzce spolupracujeme, ale všechny ty podněty od jako opravdových zákazníků, všechno to, co jde do zpráv, do e-mailů, co se posbírá do feedbacku, tak to řeší zákaznická péče a community management je tak jako práce s tou komunitou ve stylu, že si s nima povídáš v komentářích, že třeba využíváš toho, že ti někdo někde označí a ty s tím obsahem mm. pak dál pracuješ a rozvíjíš ho, tak je to spíš takový to jako hraní trochu i kreativnější mm. s komunitou. Mm. A ta zákaznická péče na sociálních sítích, takže v případě Liftága taky řeší někdo jiný, anebo si to... Uh, jako předáváte? Mají lidi, co dělají zákaznickou péči na starost všechny kanály, nebo si to tak jako prohazuje? Uh, u nás je to naštěstí fakt rozdělený, že máme zákaznickou péči, která si řeší fakt ty zákaznické mm -hmm. podněty. A co se týče uh, těch sociálních sítí, tak tam to máme rozdělený, takže třeba komentáře na Facebooku, komentáře na Instagramu, i zprávy na Instagramu a Twitter si řešíme uh, my v marketingu. Mm -hmm. uh, I co se týče LinkedInu, tak ten taky spadá jako pod nás. A když lidi píšou do zpráv, tak tam se většinou řeší fakt nějaký věci, ty pustížnost, něco se nepovedlo, nebo naopak povedlo a to už se řeší ta zákaznická. Mm. Kolik je v Liftágu vlastně ta kombinace toho marketingu i oddělení zákaznické péče? Kolik tam nás je? Mm -hmm. uh, v zákaznický. Teď doufám, že to nespletu, ale myslím si, že je tam teďka osm lidí a u nás v marketingu jsme čtyři plus ještě máme nad sebou šéfa Růstu, který jako pokrývá víc týmů. A, mm. a ty máš na starost? Komunikaci, sítě. sociální sítě. A ještě tam někdo zasahuje ti do toho, nebo je to čistě tvoje? Uh, máme ještě šéfa marketingu, který tak nějak jako zastřešuje nás tam všechny. My jsme takový, uh, takový divoký zvířátka, tři tam teďka, a vlastně nad náma je šéf marketingu a ještě nad náma všema je šéf růstu. Ale my pořád říkáme, že máme flat strukturu a je to pravda, takže vlastně my si, jsme si tam všichni tak nějak rovní mm. a v podstatě můžeme jako kecat do čehokoliv, ale můžeme i dělat věci na základě nějakého našeho přesvědčení nebo toho, že prostě máme tu důvěru a nemusíme si všechno schvalovat. Jasně, takže kdyby se ti zeptala na nějaký proces předávání požadavku za zákaznický péče na zákaznickou péče, tak je to spíš o nějaký přirozený komunikaci. Uh, asi jo, a, a asi by to byl i dotaz spíš na tu zákaznickou hmm. no, než na mě. Hmm. A ta, ta další otázka je vlastně hodně podobná. Já už se pomaličku dostávám k tomu, co se děje v posledním roce, už to je rok co je v posledním roce s Liftágem a s Ukrajinou, ale jestli jste měli nebo máte nějaké i postupy na krizovou komunikaci nebo na tu komunikaci, jestli jako, existuje nějaký jako předem definovaný dokument nebo nějaký soubor pravidel, protože když vlastně s kýmkoliv mluvím o Liftágu nebo poslouchám Liftágu nebo jsem vlastně poslouchala i rozhovory s tebou, tak hodně mluvíš o hodnotách. Takže klidně pak mimochodem ještě rozveď. Ale jestli existuje už něco předepsaného předem, nebo je to spontánní jízda, když se něco děje? Uh -huh. uh, no, myslím si, že tohle se postupem času fakt učíme, že ve chvíli, kdy uh, přišla první krizovka, což bylo před tím rokem, tak uh, to jsme neměli žádný krizový plány, uh -huh. uh, bylo to fakt docela pankový a spíš jsme šli cestou pokus o mil, že jsme si tak nějak zhodnotili, jakou cestou bychom chtěli jít a zkusili jsme to. Teďka už jsme trošku opatrnější, v tom, že uh, jednak máme teda uh, po asi třech letech aktualizovaný uh, tone of Voice, uh, manual tonality, takže tam máme jako nějaký postupy, třeba, uh, jak mluvíme, jak nemluvíme. Prostě takový ty klasiky, uh, to bychom měli používat všichni napříč týmama. A když. Cítíme, že půjdeme ven s nějakou komunikací, která vyvolá velký halo, jako to bylo třeba v případě okolo voleb, když jsme trošičku víc mm. komunikovali a snažili se zvýšit účast. Tak tam jsme cítili, že to by se mohlo dotknout lidí. I jsme věděli, co by třeba konkrétně mohli napadat nebo uh, co by jim mohlo vadit a na to jsme si připravili odpovědi a samozřejmě jsme uh, informovali i tu zákaznickou, aby věděla, že hele, zítra jdeme ven s tímhle, Bude to mít radost. <laughs> buďte ready, kdyby náhodou. <laughs> ale zase nutno říct, že u těchto věcí uh, to tý zákaznický spíš nepřidělá práci, protože uh, na tohle nereagují naše jako opravdoví zákaznice, ale jsou to fakt jako hejtři a to je spíš už pak jako ten nával na nás. No. Hmm. Hmm. Ty mluvíš o, o loňském roku jako o krizovce, což mě zaujalo. Já jsem si všimla vlastně asi té komunikace ohledně změněného loga. Pravděpodobně až někdy v Půlce roku, když jste komunikovali barvu vlajky, to je asi nejslavnější reakce, která byla na troly, ale uh, ono to začalo dřív, jestli jsem to pochopila správně. Vy jste uh -huh. změnili vlajku nebo bavili vlastně v únoru, uh, což se stalo většině firem. Uh -huh. Stalo. Udělala to většina firem, uh, které podporovali Ukrajinu uh, během té invaze. a jak to probíhalo do začátku, nebo proč o tom totiž mluvíš jako, že to, o tom mluvíš jako o krizovce, protože uh -huh. tam se asi dalo trošku očekávat, že tam něco nastane. Ale když se tomu začalo říkat, u vás krizovka. U nás se tomu začalo říkat krizovka asi až měsíc poté, mm. a to bylo, když jsme publikovali příspěvek o spolupráci s Potravinovou bankou, mm. kdy každou středu řidiči zapojení do liftaga, vozí balíčky lidem v nouzi. A jsou to matky samoživitelky, jsou to imobilní občané a prostě vlastně všichni lidi, kteří se nemůžou třeba dojít pro tu pomoc. A to uh, se děje pro tu pomoc. dlouhodobě. To se děje dlouhodobě mm. a to. Jsme právě nastartovali před rokem tu spolupráci v březnu. A kombinace toho našeho loga a toho, že jsme tam furt měli jako ty barvy, a toho, že pomáháme, a v tu dobu Potravinová banka pomáhala, možná jako pořád pomáhá, ale uh, hodně aktivně se zapojovala do pomoci uprchlíkům. Mm -hmm. Tak tohle byl takový trigger point pro ty lidi, že tam bylo třeba tisíc komentářů najednou. A to bylo a, v organickém postu nebo v placeně? Mám takový pocit, že to byl placený, ale nejsem si jistá. ale většinu příspěvků propagujeme. Mm -hmm. A to už tam jako bylo fakt toho tolik, že já jsem to otevřela a říkám si: a sakra, to je fakt průšvih. A dost jsme pak intenzivně právě řešili co s tím. Jakože až mm -hmm. tehdy jsme začali fakt pořádně řešit, jako hele je tady problém a asi ten problém bude teď jako. U každého příspěvku, co bude, tak co máme dělat? Máme změnit ty barvy zpátky, nebo máme uh, jít fakt a vysvětlovat, nebo máme vydat nějaký souhrné prohlášení, kde to vysvětlíme, jakože tam prostě se objevovala spousta komentářů typu. A co naše české matky samoživitelky, a co naši čeští seniori, a teďka každému zvlášť psát, ano, i těm tento projekt pomáhá, bylo dost takový kontraproduktivní. Takže tam jsme právě hmm. začali řešit, co vůbec dělat, jestli to teda mazat nebo skrývat, nebo vydat souhrný prohlášení. A nakonec nám z toho vzešlo, že bude nejlepší prostě vysvětlovat, vysvětlovat a vysvětlovat, že to skrývání asi není úplně. To jsem se chtěla zeptat, jestli vlastně to, co jste, ty learnings, který jste vlastně nabrali během tady toho jednoho, dalo by se říct příspěvku, jestli jsou vlastně plošně použitelný, jestli to je něco, co jste si fakt jako sepsali a teď to třeba používáte dál? Uh, nesepsali jsme si to, ale řekla bych, že to používáme dál. S tím, že tehdy my jsme to asi trošku nechali vyhnít podle mě mm. a nechali jsme tam tu diskuzi rozjet trošku víc, než yeah. uh, by musela. Uh, tam je dost zásadní reagovat rychle, takže ve chvíli, kdy se fakt něco rozjede, tak hned se to snažit prostě mm. něco. Ale tam to bylo fakt tak divoký, že člověk se fakt bal do toho vstoupit. To byla ta džungle, kde jako fakt se bojíš prostě tam jít a rozhlídnout se vůbec. Ale jinak... Uh, vlastně na základě tohohle jsme začali vysvětlovat fakt na ty jako nejhorší komentáře nebo těm lidem, mm. kteří se přesně ptali, jako, co ty české matky samoživitelky, tak těm jsme odpověděli, ale pak jsme vydali souhrný komentář, kde jsme vysvětlili, proč máme to logo v těchto barvách, uh, jestli pomáháme i tady v Čechách a kde, uh, plus jsme doporučili teda lidem, uh, aby si ověřovali informace z více zdrojů a to taky samozřejmě pár lidí naštvalo, že jsme vlastně tam trošku jako naznačili, že spousta těch lidí věří dezinformacím a že to není úplně hmm. v pohodě. A vydal, ty jsi měl komentář. Hodil se to jako komentář pod ten příspěvek nebo jste udělali vlastní příspěvek? Dali jsme to jako komentář pod příspěvek. Hmm. Což, Takže nevzniknul příspěvek uh, Ne, my jsme si totiž mysleli, že tadyhle s tím by to jako mohlo hmm. skončit, že to bylo jako jenom taková epizodka a... Nebyla, no. Tak, Epizoda jak... trvá už rok. <laughs> a, a jak to pokračuje teda? Nebo, mm -hmm. Protože chápu, že těch odboček, který tam teď během toho povídání budeme mít dost, ale pojďme to klidně vzít chronologicky. Jo, pokračovalo to tak, že vlastně v těch odpovědích jsme byli fakt hodně vysvětlující, mm -hmm. že jsme prostě vysvětlovali ne, takhle to není, je to takhle. A vlastně fakt jsme jako vyvraceli ty lži, když někdo byl fakt hodně zprostej, tak jsme to skrývali. Nastavila jsem ruční filtr na nějaký mnou vybraný slovák, u kterých jsem si říkala, že jako přes ty vlak nejede a ty tam fakt nechceme. A jinak jsme to prostě tak nějak jako projížděli a vyhodnocovali, kde, kde je fajn odpovědět a kde ne, ale říkali jsme si, že jako. Tím, že je nás i docela málo v tom marketingu a nemáme úplně jako neomezené kapacity, tak o, by to mohl vyřešit ten souhrný komentář. Nicméně hmm. pak jsme přidali další příspěvky a další, a ať už to bylo jako příspěvek na jakýkoliv téma, tak to téma, který se řešilo v těch komentářích, byly vždycky ty barvy té naší profilovky. No. A jak jste to vymysleli teda dál? Vymysleli jsme to tak, že mě už pak samozřejmě trošku začala docházet trpělivost. Uh, takže jsme začali být v těch odpovědích trochu víc drzí mm -hmm. s tím, že ze začátku jsem se toho fakt hodně bála, uh, jednak vím ze zkušenosti, že spousta značek se tohohle bojí a úplně jako nechtějí být vtipný nebo jít trošku jako drze proti těm komentujícím, ale zároveň jsem cítila takovou tíhu toho, že uh, jeden špatný komentář může rozmetat firmu, kterou tam někdo jako deset let buduje a je vlastně skvělá hrozně. Mm. Takže uh, měla jsem z toho dost respekt, uh, v tom týmu jsme to rozkonzultovali, že občas jsem třeba fakt jako nahodila nějakou odpověď a říkám, hele, je to za vás v pohodě, tady mi přijde, jako, že by se dalo to trošku obrátit na ten levtip, ale třeba kluci tím, že jako mají úplně stejný humor a dost i stejný smýšlení mi přijde jako já, že jako všichni jsme tam tak jako v harmonii a v souladu, tak uh, oni mi třeba pomůžou, jak to jako vylepšit, nebo hmm. uh, občas se mi i stalo, že mi někdo něco zatrhl, jako že tohle ne, prostě to, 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 to už je tumač. takže... Takže tam je vlastně velká síla v tom, že máš někoho, kdo ti dá feedback ještě před tím, než to jde ven. Jo, ze začátku to tak bylo, teďka už uh, je to fakt freestyle, jakože to metám a vlastně říkám si, uh, buď se stane nějaká chyba a pak ji vyřešíme, anebo furt si možná trošku už věřím jako v tom, že mám ten cit rozpoznat, mm. co už je za tou hranou. Mm. Ale furt tu hranu trochu hledám. No. Protože já jsem vlastně vždycky přemýšlela o tom. Já jsem hlavně zjistila, když uh, sleduju tvoji práci, nebo když uh, jsem sledovala, co se dělo kolem Bagatelie Boulevard mm -hmm. a Bagety, uh, tak vlastně se první si uvědomuji, že vůbec nejsem materiál na člověka, který by tohle mohl dělat. A vyvstávají mi z toho pak jako dvě témata a dva dotazy i pro tebe. A první z nich je, uh, Jestli v jako člověk může, a to je to, o čem mluvíš ty, vlastně kočírovat to svoje ego. Protože myslím si, že v nějaké fázi už je to o tom, že získám sebevědomí v tom, že vím, kde je ta hranice. A jak si pořád hlídat to, že přesně rozpoznáš tu hranici, kdy pořád je to ještě cool a sexy a vlastně to vrhá dobrý světlo na tu značku a je to zábavný. A kdyby se to mohlo zvrhnout v to, že to tu značku poškodí a že to vlastně naštve ty zákazníky. Hmm. Uh, no, já mám takový uh, menší problém, jmenuje se to imposter syndrom, takže i když jako si jsem jistá v kramflecích, tak často pochybu, takže vlastně ve chvíli, kdy fakt cítím, že je to jako ten vtip tak uh, strašně na hraně, mm -hmm. nebo obsahuje jako něco, co by třeba mohlo být i legálně napadnutelný, tak si to radši prostě skonzultuju, než abych to tam dala. Mm. -hmm. A ta druhá otázka je, jako co si myslíš, že by měl umět znát, nebo jaký charakterových vlastnosti by vlastně člověk měl mít na to, aby opravdu zvládal takhle skvěle pracovat s tou komunitou, aby dokázal nacházet ty odpovědi, aby prostě uměl mít ten uh, spisovatelský jazyk, takový jako máš ty. Děkuji za kompliment, teda. <laughs> Ale um... Já bych to ještě obrátila trochu jinak, protože si myslím, že to nemusí být nutně o těch vlastnostech jenom, mm. ale je to i o té druhé straně, co všechno ti dovolí. A třeba uh, mně se fakt dělo, že u spousty značek ti to prostě nikdo nedovolí, protože se bojí, mm. anebo nemůžou být mm. loráchlí, jo? Protože ve chvíli, kdy uh, seš takhle víc vidět, a ta značka uh, třeba dlouhodobě bušituje, nebo není to úplně jako. Uh, Jo, Liftego je něco, za co bych dejchala hrozně tomu věřím, ale je spousta značek, který jako nemají tak mm. kvalitní produkt a kdyby to udělala prostě nějaká velká značka, která má kauzy, který by okamžitě mohly vyplavat, tak vlastně v tu chvíli je to dost tenký let. Takže za mě je důležitý tam mít tu důvěru a tu možnost vůbec něco takového dělat a to mě osobně třeba nebo celkově podle mě kreativním lidem dává jako tu, tu, tu lehkost a tu svobodu v tom prostě tohle dělat. Hmm. Takže a možná jsem i trošku psychopat, takže... <laughs> ne, asi ne, ale mě, mě to prostě baví, no. Martina nedávno o community managementu přednášela i na Social Date, jednom z častých eventů, které pořádá sponsor dnešního rozhovoru digitální agentura TASTE. Nejbližší akcí, na kterou můžete vyrazit, je Dubnový projekt Restart. Mimochodem, teist pořádají i spoustu skvělých školení ve své akademii. Mrkněte na academy.taste.cz a určitě si vyberete. A já moc děkuji za podporu podcastu. Já vždycky, když narazím na to, že bych měla na sociálních sítích eh, odpovědět eh, na nějakou jako kritiku nebo přesně na nějaký jako hloupý komentář, hloupou kritiku, Uh, tak vlastně najednou sedím a vlastně nikdy mě nenapadnou jako takové odpovědi, které jsou tak skvělý stěr. Který ale zároveň jako je vtipný pro ty čtenáře a vlastně umlčí i toho trola, protože on na to většinou fakt nemá co odpovědět. Takže vlastně hledám tu radu, jak se stát lepším trolem trollů. Hmm, to nad tím jsem nikdy <laughs> nepřemýšlela. <laughs> ale my vždycky říkáme. Uh... Že jako fajn to zkoušet, takže uh, prostě cokoliv, co ti zrovna napadne, vyzkoušet. A já občas, když už jako fakt nemám uh, nemám inspiraci na to, protože ty věci se za ten rok opakují a ty prostě třeba už jako postý, bys odpovídala na ten stejný komentář, tak já už tam prostě hodím nějaký bizar. Jo, třeba, nevím, Michael Scott, jak skáče a řebe parkour. Jo, a prostě takové věci, nebo už, už třeba i tam pomáhá to, že jako za sebe uděláš trochu chudinku, jo, že tam prostě dáš mím, uh, jako no, dobrý zase další den, jako v tomhle pekle a tak, jo. Takže to už jsou pak takové věci, jako že ani vlastně nezáleží, co tam dáš, ale důležité je asi na to jako zareagovat. Hmm. A klidně i začít nejdřív přesně tím jako, procesem projít, jakým jsme procházeli my, že vlastně začneš jako vysvětlovat, pak když třeba zjistíš, že to tak nefunguje, nebo že prostě se ti tam snáší hodně moc trolů, který ti jako jenom buzerují, když to tak řeknu, tak už se jim třeba nebát odpovědět a nebo je jako zkusit něčím sundat. Mm. Já si pamatuju, že vlastně ještě možná předtím, než vznikala jak na sítě knížka, takže jsem se jako bavila s lidma o nějakých jako pravidlech zákaznické péče, jestli vůbec se dá dát dohromady nějaký pravidla a Uh, Mně z toho vlastně vypadly jenom dvě odpovědi od těch lidí, a ta první byla jednou a dost, a tím se myslelo ta reakce na ty, mm -hmm. na ty troly, že když se s nima pouštím do diskuze, tak to nepomáhá. A ta druhá byla, omlouvám se všem posluchačům, cituju, hlavně se nenasrat. To je pravda, no. <laughs> Ale nic jiného jsem vlastně. S... Těch rad jako nevymyslela, protože pak jako je to hodně individuální. asi je, je. je to individuální a myslím si, že to jsou prostě věci, které se nedají úplně odhadnout. Mm. Jako, mm. Kdy, kdy, kdy se stanou a na základě čeho. Nicméně tohle jako tohle to téma uh, lidí a trollů, kterým vadí uh, modrá a žlutá barva, tak to řeší víc značek a i ty, který ty barvy fakt mají no, brandový. Chudáci. <laughs> chudáci. <laughs> <laughs> tak nevím, do toho spadli. Uh, a, když teda pomenu tu krizovku a pomenu třeba teďko tu situaci těch trollů, uh, dá se vlastně nějak, jako, když Učíš někoho, jak dělat dobře zákaznickou péči, dá se nějak jednoduše schrnout, když fakt přijde jako nespokojený zákazník a vyhodí na Facebooku nebo na Instagramu do komentáře, teď se mě naštvali, jel jsem s váma. A fakt víš, že to je zákazník, který je reálný a něco se nepovedlo, tak jak vlastně postupovat, když vidím, že ten komentář je venku. Uh -huh. uh, v takovémhle případě, kdy uh, to někdo nenapíše nám soukromně, ale veřejně, tak uh, většinou si. Hne začínáme tím, že si najdeme ten kontext nebo snažíme se ho zjistit. Takže vlastně ještě předtím, než třeba tomu zákazníkovi odepíšeme, tak se podíváme do adminu na tu jízdu konkrétně, jestli opravdu proběhla. Snažíme se to jako zjistit nejdřív interně, co kde mohlo vzniknout. Pak se spojíme třeba se zákaznickou péčí, řekneme jim, hele, tady to tady vzniklo a vlastně pak probíhá taková ta jako detektivní práce na základě toho, co se třeba zrovna stalo, ale pak už si to přebírá ta zákaznická. Snažíme se, když je to veřejně. Já vždycky všem říkám, aby si to stahovali do zpráv. Na druhou stranu, snažíme se být i pro zákaznický v tom, že proč bychom toho člověka táhli ještě někam hmm. jinam, když si to dá teoreticky jako vyřešit tam, nebo pak ho třeba nakontaktovat, zavolat hmm. mu. Ale pokud si fakt stěžuje na něco konkrétního, tak se snažíme, aby to vysvětlení bylo viditelné a pak až třeba ty podrobnosti se řešily ve zprávě. Takže nestahovat úplně cíleně, jako pojďme to pořešit. No, No, určitě to, co dělá jako spousta značek typu Dobrý den, děkujeme za komentář, ozvěte se nám prosím do zpráv, tak to za mě není úplně Optimální, protože hmm. ten člověk pak už vlastně nevidí to, co se děje za tou rouškou, jo, jestli se to vyřešilo, jak se to vyřešilo a proč vůbec ten problém třeba vzniknul. Takže my, my jdeme tou cestou toho, že to vysvětlíme, že fakt jako transparentně řekneme, mohlo se stát tohle nebo stalo se tohle. A, Ještě mě vlastně nikdy nenapadlo, že když to stahujeme do pryč, tak pak můžeme mi působit, jako že se opravdu stal nějaký problém a naopak, když to vykomunikujeme, tak to musí být no. sympatické. Vždycky je lepší těm lidem věci říkat na rovinu, hmm. Hmm. pokud. Se to teda smí. <laughs> ty, jsi, ty jsi zmiňovala, že jste vlastně zvažovali i ze za začátku, jako mazat, nemazat. Um, máš, že se nějaký pravidla, kdy mažete a kdy naopak. Teď jsme si popovídali o pár, kdy nemažete, ale jako kdy hmm. fakt jako se uchýlíte k tomu, že jdete mazat? Hmm. Uh, no, Já jsem nastavoval ten ruční filtr, což je vlastně jediný filtr, který používáme na uh, nějaký nejmenovaný slovíčka, který tady nebudu říkat. A ale samozřejmě jako spousta vulgarismu a tak ještě i projde. A já to tam nechávám, protože hodněkrát se přesně na to dá jako něco odepsat. Uh, co fakt jako skrýváme, tak jsou věci, kde už se fakt jako objevují nenávistný, netolerantní mm. narrativy. Uh, nebo když lidé sdílí uh, prostě linky na různé články, na dezinformační weby. Uh, nebo sdílí obrázky, jak se někdo vytírá uh, zadek jakoukoliv vlajkou, jo? Prostě nemusí to být třeba ani ukrajinská, ale třeba i když jsme uh, trošku jako podpořili uh, LGBTQ+. Like, LGBTQ, plus. LGBT plus, jo? Já vlastně nevím už, jaký jak je ten uh, správný název, ale uh, i tehdy prostě se objevila vlajka zase, jako, že se někdo vytírá touhle vlajkou, takže... Těch jako věcí je hrozně moc a to, co je fakt jako zlý, nenávistný, uh, netolerantní, a ani ta reakce na to by asi nebyla. jako hmm. ne, ne, Nejde na to vlastně nic odpovědět, a zároveň by se tím i jako šířil ten samotný odkaz nebo obrázek, nebo fakt jako to, to hnusný, tak to skryváme. No. Hmm. Ty jsi zmínila filtry. Uh, možná zase posluchačům, kteří s tím nemají zkušenosti, uh, popiš, kde se. Nemusíš jako samozřejmě do slova, ale uh, o co se jasně jedná? Uh -huh. uh, jedná se o. Uh... Jako formu moderování diskuzí a komentářů, když jdete do nastavení na Facebooku, tak si tam můžete nastavit, jednak třeba filtry na vulgarizmy, což jako automaticky, to bych asi úplně nedělala, protože já mám ráda jako nad tím sama kontrolu. Ale fajn jsou ty ruční filtry, kdy vlastně ve chvíli, že kdy víte, že budete řešit nějaký konkrétní téma, tak si tam můžete prostě nastavit filtry. Nebo když víte, třeba jste fakt problémová firma, dejme tomu, jo, jsou někde nějaký kauzy, tomu, řekneme fast food, jo, jsou někde nějaký dokumenty, nějaký prostě uh, kauzy, je to prostě, lítá to všude možně a teď vy víte, že ty lidi to tam můžou dávat do těch hmm. komentářů, tak nejjednodušší věc, která se dá udělat, je, že ty konkrétní klíčové slova se tam prostě vyhodí, no. Hmm. A je to fajn, třeba dělali, dělali jsme to i uh, při festivalech, uh, kdy hodně se rozjížděly boti, kteří sdíleli uh, live streamy a Podívejte se tady jo, a klikněte. A tak vlastně ty závorní odkazy, to jejich znění jsme tam dávali taky. si to jako vymaže i komentář, který třeba jenom obsahuje slovo live stream, ale ve chvíli, kdy jako to není live stream, tak je to úplně jedno. Vlastně pokud to je živá akce, tak chápu. Si bez těch komentářů Justi. člověk obejde. No. Pojďme se vrátit na tu časovou osu uh, Liftágo Ukrajina. Mám pocit, že to, co jsme doteď řešili, vlastně předcházelo těm nejúspěšnějším komentářům vašim. Uh, ty, uh, vlastně, já jsem viděla vlastně slidy z přednášky na Social Date, uh, tejstácký a uh, ty tam máš takovou hezkou časovou osu. <laughs> kde tam přesně někde to jaro, pozdní jaro je, taky ten freestyle, čumáček a bylo to fakt nějaký jako časový rozhodnutí, kdy jste si jako v liftáku řekli a teď už jako nebudeme vysvětlovat a jdeme freestyle? Hmm. Uh, my jsme si řekli, že pojedeme freestyle a budeme vysvětlovat, pokud cítíme, že to je fakt mm -hmm. jako zákazník. Uh, tak nějak té potravinový bance asi, hmm. protože ta byla fakt taková nejvíc drsná a od té doby cokoliv my jsme publikovali, tak se tam objevovaly ty podobné podobný jako zprávy, podobné názory a už jsme si prostě řekli, že, že začneme být trochu víc drzí a uvidíme, kam to povede, no. A fakt bylo jako citelně, protože předpokládám, že nějaký komentáře z tvojí strany už jako proběhly, trošku rejpavý, uh -huh. tak jestli tam byla cítit citelně, jako že jste proměnili ten ton of voice, jakým odpovídáte v tu chvíli, nebo uh -huh. jestli to bylo takový jako vlastně přirozený přechod. Myslím si, že to byl hodně přirozený přechod, co bylo ale takové jako zářez, takový ten sek, tak uh -huh. to bylo to, kdy o, si toho komunita všimla. Uh -huh. o, že vlastně v těch komentářích my jsme tam byli fakt jako Proti přesile, v podstatě. Jo? To bylo, jak já nevím, když jde devět chlapů na jednoho, tak prostě, takhle jsem se tam cítila v té v sekci a člověk ani neměl moc pocit podpory té komunity, protože mm. tam to bylo tak zaplevelený, že vlastně to jste byli fakt jako jeden proti všem a ani ty naši fanoušci se tam do toho nezapojovali, protože to bylo takový zatím jako. Bylo z toho cítit, že vlastně to tam je jako hodně negativní. Mm. A pak. Postupem času, i díky tomu uh, osudnému tweetu, což bylo, myslím, 15.7. tak nějak. Někdy července. No, tak to už začalo lítat všude a vlastně od té doby už to mělo fakt jako hodně pozitivní uh, sentiment. A ty jsi říkal tweetu, to byla reakce na Twitteru? Uh, jo, vlastně... To nebylo na Facebooku. Uh, nebylo to na Facebooku, vlastně spustil to tweet, kdy, uh, myslím, že to byl poslední scout, uh, tak uh, tam hodil screenshot toho mm. našeho tweetu právě s těma barvama a pak všichni začali nám tam procházet prostě komentáře a hledat další a sdílet to a dáme, dáme do textu pod video a pod audio tenhle konkrétní příspěvek protože tam to byl podle mě přesně ten, který jsem se toho všimla já a to pokračovalo vy tam máte dalších uh, dost skvělých zářezů v komunikaci ale co mě zaujalo a co, co, vlastně na co chci se tě i zeptat. I, a ty si o tom už teď začal trošku mluvit, že vlastně se k tomu přidala i ta komunita. já jsem si všimla, teď, když se podívám na vlastně poslední příspěvky, že vy jste naučili tu vaši komunitu s těma trolama komunikovat a oni už se vlastně Nestihli do toho zasahovat. No, právě ten zlom byl super v tom, že jednak uh, jsme tam měli my tu podporu toho, že uh, už jsme tam neměli jenom haha na naše odpovědi, ale už tam byly srdíčka a jako hrozně moc reakcí, nebo nám tam lidi psali miluju vás, miluju váš marketing, ale už se i přidali do té naší uh, do té naší v uvozovkách skvadry, která tam ty troly kosí, takže to je to je určitě fajn. No. Uh, horší je, když se tam s nimi začnou hádat, což hmm. je samozřejmě to, co ani my úplně nechceme, ale to je docela málo případů. Většinou přijde mi, že jako ty naše fanoušci jsou tak jako břitký, že dokážou taky dát jeden sek a troli dole. Vnímáš nějaký rozdíl mezi jednotlivými platformama? Hmm, jo, určitě. O Instagram je hodně, hodně hodný prostředí, to jako vnímám, že i když tam máme uh, jako podobně třeba velký dosah u některých příspěvků, tak uh, tam není zdaleka tolik reakcí. Hmm. Ten Facebook je fakt jako semeniště v tomhle. Hmm. Čím myslíš, že to je? No, těžko říct možná tím, že uh, na Facebooku se prostě pohybujou lidi, nebo uh, možná i ta dezinfo scéna je tam jako už tak rozšířená, mm. uh, že na ten Instagram je podle mě ještě dost přísný, jako že tam to moc úplně ještě neproteklo. Já lidi... myslím, že to nemůže být nutně jenom tím, že Instagram je mladší, že jako mladší jsou slušnější, to se mi jako, nebo ráda bych tomu věřila, mm. nemyslím si, že to je jenom ono. No, jako, to bychom se tady asi museli, mohli pustit do nějaký jako, filozofické... Pojďme filozofovat uh, do filozofování. O, což by asi bylo jako lepší, to mít možná podložené daty, <laughs> což bráze spíš jako tvůj obor. Ale o, já si prostě myslím, že na tom Facebooku jsou lidi typu: já nevím, něčí rodiče nebo prarodiče, mm. který, o, pro který je to jako jednodušší. Měli to původně, aby tam byli jako v kontaktu s rodinou a najednou tam začali prostě výdat různé jako takovéhle věci. A proto se tam stahují jak, jako ty trolové, který mají možnost to tam mezi ně jako víc rozšířit, hmm. než třeba na Instagramu, kde podle mě by se to hned jako udupalo. A Možná nebo... ta profesionální trolí scéna vlastně je pro nich Facebook jednodušší než Instagram. I to je možný, no, jako, je pravda, že prostě Instagram je dost vizuální médium a tam by museli jako dávat, já nevím, jaký zaručený zprávy a fotomontáže a takové hmm. věci. Nevím. To, to mě vlastně jako teď k tomu napadla. Uh, ty jsi to už trošku naznačila, že to je občas těžký, těžký rozlišit, ale zkoumali jste, nebo zkoušeli jste vlastně zkoumat, nakolik to je uh, některý, nebo kolik z těch jako, trolů, který opravdu tam jako zásadně do toho se angažují, jsou reální lidi a kolik můžou být opravdu mm -hmm. trolí příspěvky. Nebo uh, trolí účty. Jo, No, ono fakt je to dost těžký rozlišovat, protože vlastně ve chvíli, kdy ty si rozklikneš ten profil a vidíš tam, co třeba ten člověk má veřejně, co sdílel, a prostě spousta těch účtů jsou fakt jako x let starý účty, které ale sdílí jako nějaký hmm. narrativy třeba. Často to je jako dost se to opakuje, že bývá to protiukrajinský, protivládní vládní hmm. uh, volby, zmanipulovaný a takové ty prostě věci. Uh, tak to se často opakuje a jako určitě, jestli to je fakt jako něčí babička, anebo je to fakt jako trollý účet, který ale už jako x let funguje a x let tam na ně někdo přidává, tak je, je to často dost těžký, no. Hmm. Hmm. Dají se vůbec na sociálních sítích vysvětlit nějaké komplexnější témata? Uh, myslím si, že určitě dají, ale ne, ne všem. A ne trolům. Ne trolům, no. Hmm. Protože mě to napadlo, protože jedna věc je, když prostě uděláš nějakou malou chybu a dobře vznikne z toho nějaký malý ohýnek, ty to prostě jsi schopná vysvětlit dvoma třema větama. Uh -huh. A jiná věc je, když je to fakt tak složitý téma, že ty lidi vidí v lajku a ty chceš přesně říct, hele, děláme tohle, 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 jsme česká firma, sídlíme v Čechách, podporujeme i tyhle, tyhle záležitosti, že vlastně pro sociální sítě, to podle mě, jako pro tu pozornost a pro to vnímání těch lidí, že je to vlastně náročný. Hmm. No, je, je to náročné a ne, nemá to asi za mě ani smysl, jako každému z váš, takhle vysvětlovat, to jsme česká firma, podporujeme tohle, jo, dlouhodobě se tady zasazujeme bo, bo, tady to, tady to, tady to, jen jsme o tom nikdy nepsali, tak to je takový uh, až zbytečný, bych řekla. Mm. Jako většinou se to snažím třeba tu nějakou message zakomponovat do toho sdělení, jo, třeba mm. někdo prostě nevím, psal uh, jo, ti šrajtofly, jo, prostě ukrajinský řidiči a ty tam můžeš napsat, no, jako, nebo kdo, kdo by jezdil tagem, už jako kradou něco taky a, a, nebo prostě něco v tomhle stylu, tak jsem tam napsala, jako kdo by jezdil uh, jako s lidmi co kradou, to nevíme, ale u nás bát nemusíte, protože hmm. prostě naši řidiči jsou prověření, uh, 15% z nich je sice zahraničního původu, ale všichni mluví česky, uh, kontrolujeme si je jako průběžně, kontrolujeme je hrozný slovo, říkáme spíš jako, že uh, kontrolujeme, že si ověřujeme, ověřujeme si, jak si vedou hmm. u zákazníků, takže hmm. jako fakt víme, kdo s náma jezdí nebo kdo jezdí pro Leftago. A tím pádem můžeme jako vysvětlit, že to takhle fakt jako no, není úplně. Ty si ty říkala, že vlastně většinu postů sponzorujete. Já jsem si všimla, že jedete i úplně nestandardní záležitost, že nedáváte tolik příspěvků. Nebo minimálně na Facebooku, ale myslím si, že to týká všech no, platform. Mně to přijde takový svěží vítr <laughs> v tom <tomhle> množství <laughs> obsahu, který jako jinde vzniká. Uh, je nějaký rozdíl to je trošku komplikovaná otázka, protože spoustu věcí sponzorujete, ale když vlastně vzniká nějaká kauza komunikační pod placeným postem a pod organickým příspěvkem, přistupovala by si k tomu třeba jinak? Napadá tě něco k tomu? Mm, asi nic konkrétního mě k tomu nenapadá, protože u nás právě ty kauzy mám pocit, že vznikají vždycky, když se to jako zasponzoruje, když se rozjede promo. Hmm. Že třeba, když jsme dělali o, ty volební příspěvky, tak tam bylo vidět, že když nám to jako Facebook zatrhl, že se to nemůže propagovat, tak se to stejně dál šířilo, ale mělo to jako pozitivní sentiment, že nám tam jako lidi psali, jo, skvělý, super. A jako fakt už tam byla převaha toho, jako toho hezkýho a jenom pár nějakých rejpanečků. že tam třeba stačilo odpovědět na nějakých, já nevím, osm, deset věcí a, a jinak jako hmm. si to žilo hezky svým životem. Takže uh, v tomhle, jako v čem je to jiný, to úplně nevím, ale rozhodně je fajn uh, se trošku na to třeba připravit, protože ve chvíli, kdy ten příspěvek se bude sponzorovat, tak tam těch reakcí bude víc a víc, že jo, hmm. víc to uvidí lidi. Takže spíš být v pozoru. <laughs> když uh, jste začali komunikovat teďko uh, volby a možná zase pro ty, co neznají komunikaci lifták a možná přibliž, uh, jako jakou kampaň jste měli kolem voleb? Uh -huh. uh, nám strašně záleželo na tom, aby byla vysoká volební účast a všeobecně vždycky, když cítíme, že uh, se že společnosti rezonuje nějaký téma, kde je fajn se ozvat, tak my to uděláme. Takže vlastně ve chvíli, kdy třeba přesně vypukla válka na Ukrajině, tak jsme se ozvali a podporovali jsme různá schromáždění, chtěli jsme, aby lidi se prostě zapojili, aby jenom neseděli a to samé jsme měli teďka s volbama, kdy o, jsme prostě chtěli, aby byla fakt vysoká volební účast a trošku jsme přispěli svou troškou domlína tím, že jsme o, lidem dali kód, aby se svezli tam i zpátky, vzhledem k tomu, že bylo docela hnusný počasí, o, což si myslím, že o, splnilo docela účel. Možná. možná Má to změřeno, nějaká, jak se dařilo ty kampaně. ale já si furt říkám, že aspoň třeba 0,001% <laughs> lidí díky nám šlo volit. Ale o tomhle vlastně už nemluvíš, jako o krizovce. A myslím si, že tam jste měli velmi podobné množství konverzací, jenom na jiný téma. Hmm. Uh, vlastně jo, ale já, já to beru tak, že ta krizovka je jako nepřetržitá v podstatě, hmm. že jako... Ty, ty sítě naše jsou jedna velká krizovka a už je to takový normální jako stav. Už to vlastně není krizovka. Už to vlastně není krizovka, už, jako už chyli... to je typický <těvštěvý> reální komunity management. Když žijete v krizi, přesně tak, jako už, už je to normální. No. <těvštěvý> Dá se eh, při eh, té komunikaci s komunitou vyprecizovat to, že třeba by se o to starali v těch konverzacích jako v dva a více lidí? Nebo Protože mně jde i o ten tone of voice, že vlastně, když odpovídáš třeba ty, a tak tím, že jsi zkušený copywriter, tak je to samozřejmě něco jiného, ale každý člověk má trošku nějakou, nějaký jiný styl psaní a vyjadřování, tak jestli se dá nějak sladit to, aby opravdu třeba tam bylo víc lidí, nebo jestli doporučuješ opravdu, aby to byl jeden člověk, u kterého se to třeba schází. Hmm. Uh, myslím si, že když jsou daný fakt nějaký ty mantinely a, a manuál tonality a dodržuje se, tak tam nemusí být úplně problém a uh, my máme velkou výhodu i v tom, že v tom marketingu jsme fakt sladěný a hmm. myslím si, že bych občas jako nepoznala třeba, kdyby odpověděl někdo jiný, jo, že jako co se týče uh, toho odpovídání a, a humoru, tak jsme si dost všichni fakt podobní. No. Takže u vás to nevadí? U nás to nevadí. Myslím si, že kdyby byl jako nějaký fakt větší tým, a mělo by se tam střídat jako 10-20 lidí. Ne. Možná, ale zase na druhou stranu třeba na té zákaznické podpoře se tam taky lidi střídají na směny a myslím si, že to nemá moc vliv na to. Vy, teď mě napadla jedna otázka. Vy, když vlastně odpovídáte, tak odpovídáte za liftágo, uh -huh. ale občas se třeba podepisujou Uh, někteří z té zákaznické péče nebo z toho community managementu. Dá se nějak nadefinovat, kdy je to lepší, horší, v čem to třeba může pomoct, když se tam uh, pod tím podepíšeš Martina, uh -huh. nebo za liftágu Martina. Mně napadá žádný smysluplný, ono všechno z ní prapodivně, dokud to člověk nevidí, ale jestli jako je to varianta, kdybyste se třeba, a neříkám, že v liftágu, ale kdy třeba člověk ty zákaznické péči má používat třeba ty první jména. Hmm. Uh, to podepisování je za mě fajn uh, samozřejmě v e-mailu, když, když reagujete uh, někomu na nějakou stížnost, třeba v e-mailu nebo na nějakou připomínku a uh, možná i v těch zprávách by se to dalo, to nemám s tím úplně problém, co mi vadí nebo uh, nemůžu na to koukat je, když se podepisujou fakt kolikoliv v komentářích. Hmm. Uh, Říkala jsem si dřív, že to mohlo být jako kvůli tomu, aby třeba ty firmy, které mají hodně lidí viděli, kdo třeba odpovídal, ale tak to ukazuje už i Facebook. Takže vlastně nevím. Já, Já přemýšlím, jestli to nebyla nějaká snaha, protože je to, je to hodně rozšířená záležitost to spoličtit toho člověka, který odpovídá v nějakých jako vyhrocenějších záležitostech. Hmm. To si myslím, že se dokonce i Marka Prchala slyšela někde vyprávět, že říkal, že je velký rozdíl mezi tím, když, když odpovídá Petr a nebo když odpovídá Kristinka, že na Kristýnku se hůř křičí. A... Je, je to možný, ale uh, u nás to tak... Uh nemáme, protože jednak by jsem se všude podepisovala já, to se mi úplně nechce. A, a, těch komentářů je fakt hodně a vlastně ve výsledku je jedno, jak moc jsou jako ty lidi hmm. zlí. Mně osobně se to nedotkne a jako dokážu dílovat podle mě v jakýkoliv situaci, takže nepotřebuju to jako zmírňovat, aby na mě někdo neřval. Hmm. Když nastane nějaká takováhle krizovka, která není plánovaná, a nečekáte jí. A je to fakt třeba jako ze dne na den, hmm. že prostě během pár hodin začne růst něco, co se jeví, že by mohl být velký problém. Jaký bys poradila základní kroky, jak vlastně postupovat? Hmm. Vždycky je to o tom hledání toho ne, insightu, ale o hledání toho kontextu vůbec. Jo. Proč to vzniklo, kde to vzniklo, jestli ta chyba je na naší straně, nebo pokud Vznikla někde nějaká dezinformace třeba. Je fajn se spojit s lidmi, kteří s tím mají něco společného. Jo? Pokud prostě se někde vznikne nějaký halo, že já nevím, teď jaký příklad, jako nám se naštěstí těch jako krizovek takovýchhle moc neděje. No, uh, je vždycky fajn se spojit prostě s těma lidmi, kteří by s tím mohli mít něco společného mm. nebo mohli by pomoct jako zjistit ten kontext. Uh, potom se dá dohromady odpověď, tam je důležitý, aby se tomu člověku odpovědělo co nejdřív, protože ve chvíli, kdy to je třeba veřejně, tak se tam pak může fakt jako mm. rozjet to, prostě šíří se to rychlostně. Ale co svět, znamená nejdřív? co nejdřív? Ideálně hned, jo, jako včera bylo pozdě, ale. Uh, tam je fakt důležité jako rychle zjistit, co se stalo, rychle si poskládat ty dílky, ty skládačky a rychle z toho jako uh, sestavit nějakou odpověď. Hmm. Pokud je to něco fakt jako na hraně, tak ještě si to třeba ověřit s právníkem, jestli je to v pohodě, uh, pak si to ověřit s těmi malými, právníky. No, v poslední <laughs> době trochu jo, ale <laughs> je fajn jako ne vždycky, ale je fajn si to prostě ověřovat, hmm. aby to nebylo uh, nějak napadnutelný a, a pak to dát ven prostě. Hmm ve chvíli, kdy ta krizovka je fakt, jako tam strašně záleží, jestli to je, jako je krizovka, a krizovka, každá krizovka je jiná, každá je pocitově jako první a prostě vždycky z toho máš takový to úplně stres, no, co to jako stalo. Právě a firma končí. No, no, takový to, no, jako člověk má pocit, že prostě úplně všechno jde jako do kytek a tak, což neplatí jako v tom community managementu, ale když se fakt teďka někde jako stane něco takhle, jako co se prostě vytáhne a udělá se z toho jako strašný halo, tak tam je důležitý, že ve chvíli, kdy už je to fakt tak velký, že to prostě nemáte jako vůbec šanci jako nějak regulovat nebo vysvětlovat hmm. prostě každému zvlášť, tak je asi fajn vydat nějaké jako souhrné prohlášení veřejně na svý sítě. Dá se ta, ten community management vlastně nějak měřit? Měříte to nějak? Hmm. To jsou dvě otázky, jo? jestli se dá, jestli to měříte vy v liftágu. Jo, a ur, podle mě určitě se věřit dá, uh, my, my, si to, my, my si to měříme tak jako spíš pocitově, ale co jsme měřili, bylo uh, právě během ty jako, obří jako, v úzovkách kauza, to byla pozitivní kauza, jo? Mm. ale vlastně v tom letě, kdy se to fakt hodně rozjelo, tak jsme si měřili, měřili uh, sentiment na sítích. Uh, vlastně monitora ukazuje, jaký, jako, mm. jak o vás kde mluví, jaký to má sentiment a to bylo hodně pozitivní anebo neutrální, což bylo super a fakt jenom jako lehoulince někde negativní. Mm. Takže jako v tomhle to bylo skvělý. Uh, pak si sledujeme tak nějak jako, pocitové v těch komentářích, že jako, víme, co tam... Jako, kde hmm. probíhá a víme, že to není jako od našich zákazníků a že to ne, nemá nějaký jako vliv, že by nám najednou prostě všichni odcházeli a tak, takže jako z tohohle ohledu pak je fajn si to porovnávat s nějakýma těma tvrdýma datama, které jako jsou navázaný na to. Hmm. Já totiž přemýšlím, jestli jako se z toho dá vykoukat i nějaký zase po naučení, že si řekneš, ok, tady vidím, že fakt tohle se nepovedlo. Máš nějaký takový příklad, kdy jsi si řekla? Se uh, no, co nedělat uh, v práci s komunitou? Co nedělat určitě nenadávat, uh, ne, nenechat se tím rozhodit a nepouštět do toho jako fakt vlastní emoce. protože hmm. tam je strašně jednoduchý, uh, což bývá právě příklad toho, když si někdo zpravuje uh, sám sítě a třeba ještě jako vlastní firmu. To bývá často u nějakých jako menších firmiček. Uh, ideálně je prostě ne, nepouštět k tomu ty lidi, kteří jsou jako u toho tak blízko, že je to jako strašně bolí, když něco taky očtou, protože jako už fakt jsem viděla i případy, kde uh, tam jako naštvaně někdo odpovídá, hmm. uh, no i nadává jako někdy tomu zákazníkovi a někdy tak. Někde z toho i vyráleček. no. Jsou třeba super Google recenze tady na to, kdy jako někdo prostě <laughs> si tam na něco stěžuje a majitel restaurace mu tam napíše, ty hajzle jeden, co si tam dovoluješ a tak. Tak to je docela zajímavý, tak to určitě bych nedělala. Hmm. Uh, co ještě nedělat? No. Určitě bych si nedělala uh, legraci z někoho, kdo řeší. Jako fakt problém mm. reálný. Je mm. fajn tam vždycky rozlišit, jestli to je jako fakt zákazník, o, ať už jako opravdový nebo potenciální, anebo jestli je to fakt jako člověk, mm. který si tam jde jenom něco vylej. Takže to je taky určitě fajn rozlišovat. Ne, nechceme si dělat rozhodně legraci jako z někoho, kdo fakt řeší nějakou jako situaci. Mm. Řešili jste i nějaký teď jako vynecháme Ukrajinu, vynecháme všechny uh, kontroverzní témata. Nějaký plány, jak třeba tu komunitu víc rozhejbávat, jak s ní pracovat, jak jí jako zapojovat. Protože ona je teď zapojená dost, <laughs> ale e, mimo tady ty krizovky, které teda má teď kontinuálně rok, jak vlastně s tou komunitou, mm, no, jak jako zvětšovat, jak, jako jestli existují nějaký postupy, jak si je udržet věrný, jak s ním vlastně pracovat dlouhodobě. Hmm. Tak určitě v tom chceme pokračovat tím stylem, jakým to děláme teďka. Uh... Teď řešíme nějaký průzkumy, takže uvidíme, co z toho vypadne a na základě toho pak budeme jako dál pokračovat s komunikací. A co se týče třeba zákaznické podpory, tak ta teďka o, testuje a zavádí nástroj SentiSquare, kde umělá inteligence o, vlastně hmm. pročítá všechny ty texty na různých kanálech hmm. a z toho vyhodnocuje sentiment těch lidí a to třeba na co se víc hmm. zaměřit. Takže určitě bychom chtěli do budoucna i ještě jako víc být spjatý uh, se zákaznickou podporou a trochu víc jako vysledovávat ty třeba témata, které jsou palčivý, nebo které by bylo fajn trochu víc rozvést, nebo o kterých třeba lidi ani nevědějí, což je náš častý problém, že my máme jako spoustu super věcí, ale tím, jak je to hodně a ještě do toho prostě se rozjížděla ta síť Liftago Network a do toho prostě ještě další hmm. jako spousta věcí a nejenom taxi, ale i kurýr, tak je to jako dost roztříštěný hmm. a o spoustě těch věcí jako furt lidi ještě nevědějí. No. Hmm. Umělá inteligence nám zasahuje už i… Do zákaznické peče sentimentu. miluju umělou inteligenci. <laughs> já si pamatuju, vlastně, když jsem dělala, uh, už to bude drahně let v Newton Media, tak jsem začínala rozjíždět nástroje na monitoring sociálních sítí a vlastně bavili jsme se o sentimentu o jeho vyhodnocování. A pamatuju si, že i tehdy Josef Šlerka říkal, OK, jsme na nějakých 40% úspěšnosti a velmi pravděpodobně to za o tolik nevyroste. Tak mi tak napadlo, že by bylo zajímavé sledovat, jako teď s tou umělou inteligencí, kam se bude dát jít právě z vyhodnocováním hm? sentimentu jako co, s tím automatickým vyhodnocováním. Už jsi s tím Sentisquare hrála, nebo je to teprve? Ne, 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 já ne, tohle fakt řeší jako mm -hmm. v jiném týmu, ale mě by to dost zajímalo, jako všeobecně mě zajímá umělá inteligence, takže třeba když občas si um, vymýšlím nějaký nápady nebo prostě dělám rešerše, tak si využiju třeba chatbota nebo mm -hmm. si někde něco jako, nechám vyjet a je to dost zajímavý, no. Mm. Kromě umělé inteligence a, a monitory a teď čerstvě hraní si se Sandy Square, používáte nějaký i nástroje další na, v rámci toho community managementu, třeba na zprávu těch komunikací a podobně? Jo, uh, zákaznická podpora používá spoustu nástrojů, uh, třeba get feedback, na sbírání, uh, na zpětné vazby, uh, NPSka máme, a spoustu dalších nástrojů, o kterých podle mě ani nevím, že jsou. A co se týče nás, tak my si vyhodnocujeme hlavně jako na sítích takové ty klasické metriky, typu prostě dosahy, mm. počty interakcí, vyhodnocujeme si reklamy s naším externím člověkem, který nám je jako nasazuje a pomáhá nám je optimalizovat. Mm. Takže takovýhle jako vyhodnocování děláme. Ale musím jako říct, že já jsem na analytiku dost chci říct pitomá, ale jako analytika mě strašně uh, unavuje mm -hmm. a uh, necítím se v ní tak silná, takže mm -hmm. já jsem spíš jako ta kreativní hlava toho a pak přesně máme v týmu lidi, kteří řeší ty data sednou a to vyhodnocování, ke sednou ke stroju, máme i dat, jako interní datový tým a prostě ty lidi ti pak dají jako ty data a na základě nich se jako vymyslí, co teda dělat, mm -hmm. nebo prostě mm -hmm. co, co dělat, co nedělat, ale většinou je to naštěstí, co dělat. Třeba dá, a když odpovídáte tak přímo na platformách? Hmm. Takže žádný jako nástroj třetích stran. Žádný, čas, žádný nevyslejlo. Zoom žádný nic. To je pěkný. <laughs> no, jako, já jsem, asi jo, protože mě fakt jako ty nástroje spíš jako stresují. oni, oni ti jako usnadňují práci. protože pocit, že nevidíš tu realitu. No, nevím, možná, no. A jako já vím, že ono by to jako usnadnilo možná práci, hmm. že přesně mi to jako někam házelo jako ty komentáře, ale tak to dělá už i Facebook, ale já ani jako nechodím do toho, kde se ti zobrazují ty nový komentáře, já fakt to dělám tak, že jako jdu na ten nový příspěvek a až Přímo pak, to třeba za no, tři no. dny si prostě projedu fakt jako ty všechny, hmm. jakože spíš to mám fakt tak jako organicky, vím, kde bude nějaký průšvih a jdu si to tam jako kontrolovat, hmm. no. To je zajímavé. Já totiž, proto, já jsem se tě zeptala, tak já vlastně, když jsem vždycky měla možnost nakouknout do těch nástrojů té zákaznické péče nebo těch konverzací, tak vlastně najednou jsi na úplně jiný platformě, jiný barvy, všechno, nevidíš tam ten kontext a přijde mi to, že to právě, je, jak kdyby, s... místo toho, že se s tím člověkem vidíš, tak si s ním prostě posílala, to by ale... přirovnání, ale jakože vlastně m -m, mám pocit, že ztratím kontext, když odpovídám mimo tu platformu. Zase třeba jako co se týče tý zákaznický, tak ty používají tady hlensty, takový pocit, o, nějaký nástroj na ticketing a tak, takže to určitě jako mají, aby zase na druhou stranu jako nestratili přehled, jo? protože vlastně ve chvíli, kdy je fakt těch věcí hodně, tak už je fajn možná, aby byl jako nějaký nástroj, který to prostě dává všechno do jednoho a rozděluje to tam, ale jako co se týče těch sociálních sítí, tak furt to není, tak strašný jako ná, já bych řekla, nájeb, ale není to, pardon, není to tak jako strašný, aby hmm. jsem to nezvládla ručně. Hmm. Já mám pocit, že uh, hodně, a to se tě vlastně taky můžu zeptat, uh, hodně klientů, se kterými se setkávám já, kteří jsou dost často třeba v nějakých raných fázích a řeší v sociální sítě zlepšení, vstup na ně, tak uh, vlastně uh, touží potom, aby tam s nima někdo mluvil, že dost často vlastně vyhazují příspěvky a nikdo tam nekonverzuje. Hmm. Jestli máš nějaký typy na to, jak vlastně vůbec rozhejbat to, aby tam vůbec nějaký community management uh, mohl jako, prospívat. No, chce to určitě čas a chce to dávat tím příspěvkům péči. Tam to už začíná od toho samotného tvoření obsahu, což je teda mimochodem skvělá knížka, jak na sítě, nevím, jestli znáš. A, a je fajn jako trošku přemýšlet nad tím obsahem tak, aby to nebylo jenom jako to, co já chci sdělit, aby jako ty lidi četli, mm. ale i to, co třeba ten člověk by mohl jako chtít mm. nebo očekávat, co by jemu mohlo pomoct. Třeba zeptat se ho na něco, jo, ale ne takový ty otázky. Jak se dneska máte? No, jak se dneska máte, nebo uh, máte rádi chleba, dejte like a tak. Jo, trošku jako sofistikovaněji, tam jako <laughs> zapracovat trošku víc tady ty jako engagementovější věci. Ale rozhodně to chce čas, protože třeba... Uh, my konkrétně jsme fakt ze začátku taky neměli úplně moc těch komentářů mm. a jako moc nám lidi na to nereagovali. To byl třeba jeden komentář, jo super, máte super super novou, já nevím, fičurku v apce. Mm. A to bylo celý. A bylo to dané i tím, že o, se komunikovalo dost nepravidelně. Jo. Ty jsi říkala, že o, je super, jak přidáváme málo obsahu, ale třeba i to, že dáváme jednou za týden nebo jednou za dva týdny něco, mm. je prostě neuvěřitelný obrat. Tam byl třeba příspěvek jednou za tři měsíce. Aha, a takže se, se zlepšujete klamy. My vlastně. se zlepšujeme, ano. Vlastně ve chvíli, kdy já jsem jako šla víc interně do Liftaga, což bylo před tím rokem a něco před rokem, tak vlastně v tu chvíli uh, tam jako nebyla až tak pravidelná ta komunikace. Ale bylo to ve chvíli, jako teď bude kampaň třeba na tohle, jo? Hmm. Nebo teď prostě uděláme kampaň na tadyhle z toho a bude to kampaň na já nevím návrat po covidu do taxíku. Mm -hmm. A udělalo se pár příspěvků na to, udělali se nějaký reklamy a tím to zase na chvilku haslo. Takže o, to bylo fakt takový hodně nárazový a teďka si jedeme tak jako furt nepravidelně, ale už mnohem víc pravidelnější jako komunikaci. Zase nechcem komunikovat, nechceme mluvit, když nemáme co říct. Takhle, no. Ty jsi zmínila, že jsi před rokem dorazila do a takže ty jsi přišla a začala Ukrajina. Ano. <laughs> to, no to, to jsem ještě byla uh, tehdy s kamarádama uh, na tři týdny na Kanárech a právě tam to přišlo a my jsme všichni byli dost takový angažovaní, že mm -hmm. jsme prostě sdíleli, co jsme mohli a posílali jsme a jeden kamarád dokonce dělal jako fakt zpravodajství o tom, mm -hmm. že ten od rána do večera jako byl u toho prostě uh, zavřený. <laughs> a takže jsem měla takový pnutí, jako pojďme rychle něco udělat a hned jsem volala klukům a začali jsme právě tady to z toho a pak se přiletěla a měla jsem hned spoustu práce na stole, no. <laughs> že ty si tím pádem de facto nezažila Liftago pořádně v takovém tom běžném uh, nekrizovém provozu? Zažila, já už vlastně s Liftagem spolupracuju dva roky to bude, mm. takže už tak jako rok předtím o, jsme spolu tak jako spolupracovali, ale bylo to přesně to nárazový, že se mi ozvali kluci, když potřebovali pomoc s nějakou kampaní nebo s nějakou kreativou s textama, tak já mm. jsem jim s tím pomohla a oni pak byli spokojení, že se ptali, jestli by si mě nemohli urvat trošku víc. A já se vlastně má taky moc spokojená, tak jsem řekla, že můžou. Uh, my jsme se tady hodně točili během celého rozhovoru o těch hodnotách liftáka. Možná, kdyby si se podělila, uh, jaké jsou, nebo jaký vliv vlastně mají na tu komunikaci, na to, co zastáváte a co hmm. do těch příspěvků dáváte. Jo. Uh, tak my uh, hodně zastáváme určitě jako transparenci, a to jako mluvit a vysvětlovat. A pak taky dosfandíme demokratickým hodnotám, svobodné společnosti, podnikání a nějakému jako rozvíjení talentů, svobody, jo? to jsou všechno věci, které jsou nám všem strašně blízké a hrozně rádi jako se zasazujeme o to, aby tady zůstaly, protože jako vnímáme, že to je docela mm. křehký a že se dost jako jednoduše může stát, aby jsme už tady třeba tu svobodu neměli, mm. takže to jsou takové jako věci, které tak nějak nás jako proplejtají dlouhodobě. Je něco, na co jsem se tě nezeptala? Mm. Co ti celou dobu uh, běží v hlavě, že uh, to chceš nutně říct posluchačům podcastu, jak na sítě, a týká se to Ježišmare. krizovky. Práce jo, takhle. Trolema. Já se třeba, jaký bych chtěla být zvíře. O, taky o, můžeš oblíbený. komu klidně dodat, uh, s Martinem Vymětanem jsme se tady začali povídat o chození uh, pacifickou uh, hřebenovkou. No, to zní <laughs> taky dobře. Ale spíš k, tý, spíš k tý krizovce a k těm trolům, jestli je jako něco, na co jsem se nezeptala a tebe tíží, že jsem se na to nezeptala. Že jsem to nezeptala, jo. Ty jo, to jsi mě dostala. Tak asi nic? Asi a... jsem se skvěle ptala. A, ale počkej, počkej, já se zamyslím. To může být takový uh, dlouhý video. Jak Já tady mimochodem nejči. mám vyjeté otázky, které mi vyhodilo no. Aičko, na které se mám zeptat. Takže jsi taky nechala vědět. Já jsem byla zvědavá, Stý. jestli vyhodí něco, co, uh, jestli vyhodí něco, co by jako zajímalo. A myslím, že jednu z těch otázek jsem se zeptala dokonce. Tak. Jo, jo, jo. Dobrý. No? Já tě je přečtu, jo. Třeba z toho vypadne nějaká tvoje odpověď, ale hodně věcí jsme pořešili. Jaké jsou nejlepší postupy pro vytváření komunit na sociálních sítích? Hmm. Jaké metriky používáte k měření úspěšnosti komunity? Jak hodnotíte úspěšnost své práce v oblasti komunity managementu? Jaké jsou nejčastější chyby, které mohou lidé při zprávě komunity dělat? Jaká je vaše oblíbená metoda pro získávání nových členů komunity? Jaké jsou nejlepší způsoby, jak zapojit stávající členy komunity? Jaké jsou nejlepší způsoby, jak se členy komunity účinně komunikovat? Jaké jsou nástroje, které používáte k monitorování a zprávě? Jaké jsou nejlepší postupy pro ochranu osobních údajů a soukromí členů komunity? Jakou roli vám hraje etika hmm. a zásady ochrany osobních údajů při zprávě komunity? Jaký je váš postoj k uživatelské zkušenosti pro členy vaší komunity? Jak se liší váš přístup k měření úspěšnosti komunity od přístupu konkurence? To jsem se nezaptala. Hmm, to je dobrá otázka. <laughs> jaké jsou nejlepší postupy pro vytváření strategií? Jakým způsobem využíváte automatizaci, AI A tak dále a tak dále. No, to je chytrá? No, konkurence je chytrá, no. Ještě, ještě mě uh, napadla taková jako zajímavá informace, že uh, když jako bylo to velký halo mm -hmm. toho našeho, jako ta, toho našeho virálního, uh, virálního úspěchu v uvazovkách, tak vlastně to, že um, my jsme neměli s tím nějaký jako marketingový záměry, my jsme prostě jenom chtěli hasit ty požáry, co tam vznikaly, tak z toho vznikla v podstatě jako kampaň až, mm. jo, a vlastně z toho vznik nový marketingový kanál skrze ty komentáře, kde my můžeme vlastně odkomunikovat cokoliv chceme, mm -hmm. tím, že odpovíme na nějakou konkrétní věc, protože ty lidi už tam fakt rejpou úplně do, do čehokoliv, no, vlastně, takže no. tam jako můžeš vysvětlit úplně cokoliv. A vyhodnotilo nám to, že během toho měsíce, o, jako během toho léta, Uh, jsme měli grb nějakých 83 celých, nevím, něco. Mm -hmm. A jeden grp je 1% populace uh, nad 15 let. A kolik že jste měli? 83%? Tak nějak, no. 83, celých něco prostě, kde jak násobí třeba 90 nebo 100 mm -hmm. tisícem a vznikne ti jako hrozně vysoký číslo lidí, Jasně. ale s tím, že jako spousta z nich to mohla vidět několikrát, jo? Mm -hmm. že někdo to mohl vidět mm -hmm. někde pětkrát, šestkrát, Jo, takže číslo, to nebyly unikáti. Tím, jako, no, není to unikátní. Ale jako teoreticky, s hodně odřenýma ušima, by se dalo říct, že sedm z deseti lidí nás jako v souvislosti s touhle jako kauzou viděl. Ty blaho, gratuluju. Děkuju. <laughs> <laughs> to je fakt jako super. To je super číslo. Co jeden příspěvek neudělá jedna blbá no. barvička vlajky. <laughs> no a to je, to, je tak, to je vlastně taky zajímavý tohle, že je to rok a my jsme dost řešili jako v souvislosti s tím, že my máme nějaký brandové barvy mm. a ty bar barvy, jako ta primárně modrá, jo, my mm. nemáme modro-žlutý logo. O tu tmavě modrou, že? Modrá, mm. no. Takže teďka uh, jsme jako už jako tehdy dostřešili a i teďka to řešíme, kde je vlastně ten moment to vrátit zpátky, mm. protože prostě spousta těch firm to vrátila zpátky kvůli tomu, že jako ty logá mají nějaký barvy, jako z nějakého důvodu, aby byly rozpoznatelné a tak, že jo, takže to byla prostě taková jako chvilková věc a pak to jako zmizlo. Mm ale my jsme si jako jednou říkali, že bychom to dali pryč, až pokud jako to skončí, až pokud bude zase jako mír a to jako teď nevidím úplně moc, hmm. moc optimisticky, no, takže. Tak pak dej vědět, až změní to barvy. No, no, to... Já si myslím, že se to dozvíme. Já si myslím, že to bude velký halos toho, takže hmm. to určitě ještě z toho něco vznikne, no. Moc držím palce. Díky. Aby to bylo ideálně co nejdřív a děkuji, že si přišla. Taky děkuji. Tenhle podcast natáčíme v úžasných prostorech agentury Kofein. Moc děkujeme.